Ahoj všichni, já jsem u dnešního videa, já jsem Sofie a dneska je tady s mamkou. A proč je tady opět mamka? Dneska Sofie dostane 10 euro. Na vyrábění slizu. Nebude vyrábět sliz. Tady máš 10 euro a musí ti stačit na celý den, aby si z toho kupovala jídlo. Nemůže si Sofie vzít nic z domova, jenom tak vodu z vodovodu. Půjdeš do supermarketu, nebo když půjdeš někam ven, tak jíš jenom s 10 eurama, což je nějakých 240 korun a v Řecku je jídlo docela drahý. Tak se zvedá, jak to zvládneš, Sofie. Jdeme nakupovat, souhlasíš s tím? Ano, a ano. To je docela takový zajímavý. Uvidíme, jestli to zvládneš. Večer tady budeš lézt po zemi a říkat, já mám hlad, jim něco najíst. Já teďko už mám hlad. Tak jdeme nakoupit něco k snídani. Jsem zpátky z nákupu a zbyly mi 4,91 €. A utratila jsem 5,09 €, což je nějakých 100 korun. A z toho musím přežít zbytek odpoledne a tak vám ukážu, co jsem koupila. Džus k snídani. Vločky. Tyhle jsem v životě neochutnávala a nevypadají zase tak dobře. Nemyslím si, že by měly nějakou chuť. Asi tak. Tohle je můj oběd. Tohle je pasta snack pod bolognese. Bolognese, juice. Jo. Mlíko k vločkám. A jedno jabko. Mám ještě 5 euro, takže ještě jednou tolik by se mohla mít. A uvidím, co budu mít k večeři a třeba budu mít hlad k nějakému snacku, takže to se ještě něco dá koupit. Takže žádný stres a bude to fajn. Jídlo dne, snídaně. Tyhle vločky byly dost levný. Takže jsem zvědavá, jakou budou mít chuť. Jestli budou mít nějakou. Jo. Tohle mléko. A tohle juice, který má jabko, pomeranč a mrkev. Tohle juice je dobrý. Takže nevím, ochutnám to a asi už nebudu mít hlad. Na tu snídaně. Strašně dobrý to je. Jako, už jsem měla něco takového. Nemá to zrovna tak moc chutí, ale na začátku to bylo takový kokosový. Nevím proč.
musí to hodně kousat. Jo. Ale je to takový dobrý a slovo by se to dělala. A teď jdeme na ten džus. Nevím, jak to mám říct. Je to takový přírodní, je to takový víc chemický. Jakoby, že to je voda, co pálí? Já nevím, ale... Jak moc mi to nechutná, no to je jedno. Na oběd toho stálo euro 60, což jsou tak 30 korun, nějak? Trošku víc než 30 korun. A jsem na to zvědavá, jsou to špagety bolognese. To se připravuje tak, že se tam dá vařicí voda, a nechá se to tak 5 minut a bude to hotový a dá se to jíst. A jsem opravdu zvědavá na to. V životě jsem tohle neochutnala. Jo, a mám strašný hlad. Jídlo je hotový. Takhle to vypadá. Za euro 60 není to špatný. A mě to ochutná. Špatný to není, chutná to jak ty špagety normální s nějakou rajčatovou omáčkou. Je to dobrý. Akorát ještě lepší by to bylo, kdyby tam bylo trošku víc. Protože tam nic není. No, je to fajn, mám jenom 10 euro, tak budu mít takovou dietu. Z toho obědu jsem se opravdu nenajedla, takže tady mám moje jídlo. Jsme s takovým fast foodem, který se jmenuje Goodies. A utratila jsem moje poslední peníze za to. Tohle je taky moje večeře. A co tady mám? Tak já jsem to objednávala, ale takový mystery pro vás. Takže tady mám hranolky, džus a cheeseburger. No zrovna moc zdravý to není, ale dobrý to bude. Moje poslední dnešní jídlo? Vlastně ne. Ještě mám to jedno jabko. Jo. Takže jestli ještě budu mít hlad, to bude ok. Budu mít jedno jabko. Jsem zvědavá na tohle pitíčko. Ještě, že v tom bylo i pití, protože ten čus ráno. Jo. A taky. Já se vždycky z toho poliju. Stalo se vám to někdy? Jestli ano, tak tady máte jeden malý hack. A jestli jsem úplně debil, tak prostě je to můj problém a ten hack nepotřebujete. Ochutnávka řeckého McDonaldu, který se jmenuje Goodies. Máme tu i McDonald, ale tohle je víc takový typický, víc to prostě existuje. Dobrý hranolky. Moc dobrý. Tohle jsem asi už neměla 2 roky. Burger jsem měla naposledy před rokem. Takže se nemůžu dočkat. Hmm.
Hlad je nejlepší kuchař, ale kočka, co brečí, je taky největší a nejlepší žebrak. A tam je jedno, co jí ze stolu. Nic mi nezbylo. Jo. Měl jsem velký hlad a ještě mám to jabko a přežiju to. A nebudu napotlat se. Já chci jídlo. Jak tak. Je 9 hodin večer a mám hlad. Tak on si právě čtu Harryho Pottera. A proto tady jím svoje jabko. Jabko mi chutná, takže to je fajn. A jo, jako není ta challenge nějak hrozná. Můžeš jíst prostě normálně, není to, že jsem umírala nějak hlady. A je to takový docela fajn, udělala bych to i znovu. A nebylo to nic zase tak moc extrémní, není to, že jako to zelené jídlo. Jediný problém byl, že jsem si nemohla koupit sladkost nebo zmrzlinu nebo něco takového, ale no tady mám to jabko. A tohle bylo tohle video a doufám, že se vám líbilo. Nezapomeňte mi zanechat like a taky mi udělat odběr a čau, do příštího videa.